Takže ahoj lidi, zdraví vás SpeedLike09 a chtěl bych vás přivítat u mého prvního videa v tomto novém roce. Jak jste si z názvu videa všimli, bude se jednat už o šestou informačku v pořadí, která bude tentokrát velmi krátká a výstižná. Zde se dozvíte několik věcí, co se dělo po dlouhé době, čili skoro po 9měsíční odstávce. Mohlo za to několik věcí, ta nejdůležitější věc byla to, že se u mě vyskytly dvě mimořádné události v rodině. Jednu jste mohli vidět u mého posledního videa, ze kterého tedy nejsem moc nadšený. A uvidím, jestli ho tu vůbec nechám nebo ho přesunu do soukromých videí. Pokud budete chtít, aby to bylo nějak jinak, můžete o tom hlasovat v anketě, která by vám měla vyjet vpravo nahoře na vaší obrazovce. V budoucnu se možná o tom někdy zmíním, pokud na to budu mít samozřejmě náladu. Další problém, který to způsobil, byl to, že jsem měl problém s notebookem, protože mi spadnul Windows s diskem a nedařilo se mi to nějakou dobu nahodit, ale nakonec to po nějaké době systém s diskem naběhnul, data se mi teda podařila nějaká zachránit. Takže to jsem taky právě vyřešil, ale další rána, co byla, jsem měl právě problém s programem na upravování videí, který taky nechtěl poslouchat, ale nakonec teďka zaplať pánbu běží jak má, tak snad to půjde zase nějakou dobu a nebudu muset zase nějak to opravovat. No a ten nejdůležitější důvod je, že mě tento rok čeká maturita, čili teda budu maturovat. Doufám, že mi to teda všechno vyjde, jak by mělo, a na YouTube by jsem se mohl vrátit do starých kolejí někdy v polovině června, možná července, ale to zase uvidíme, jak to všechno bude. Postupně vás o tom budu informovat, v případě až vydám video, tak na začátek vás o tom budu informovat. No a ještě před koncem této informačky bych vám moc chtěl poděkovat za hlasy u série Minecraft tutoriály na váš server, protože to má neskutečný počet lajků, komentářů a zhlédnutí, což jsem absolutně nečekal a jsem za to opravdu mega rád. Jestli budete chtít, abych v této sérii pokračoval, můžete psát do komentářů nebo hlasovat v anketě. Můžete tam i hlasovat, jestli mám točit i něco jiného. Uvidíme, co tam všechno teda napíšu. A můžete se tam svévolně vyjádřit. Můžete to i do komentářů, nechám to na vás. A ke konci informačky bych měl na vás jednu prosbu. Mám tu jeden YouTube kanál mého kamaráda, který natáčí hororovou tématiku. Zatím natáčí pouze vlastně nějaké zajímavosti ve světě, co se vlastně staly. V budoucnu by měl natáčet hororové hry a budu velmi rád, když ho podpoříte nějakým tím lajkem, odběrem nebo mu napíšete nějaký komentář, v případě jeho videa budete sdílet. Jeho kanál budete mít v popisku videa, nebo vám to zase vyjede klasicky vpravo nahoře. A to by k této stručné informačce bylo všechno, děkuji mnohokrát za pozornost, snad mě pochopíte a snad se vám to takhle vysvětlil a budu velmi rád, když se s váma uslyším u dalšího videa. Mějte se, ahoj.